Já jsem vám říkal, ale situace je taková, že mám zvrtnutý kotník, mám neschopenku, mám nateklou nohu jako kráva, to není zase tolik vidět, a mám nateklou nohu jako čurák. A nemůžu nic, půjdu dneska na chirurgii a zítra mě čeká zase prohlídka. Jak byl jsem u modra, jsem zase naplněný, takže styl. Že mě nevyhodí kvůli tomu, že mám neschopenku, že jsem doma, ty vole. Fakt to byl jak kripl, nemůžu na to ani pořádně došlápnout, neměl bych vůbec chodit. Měl bych to mít nahoře někde a ledovat a tak, no to jsme neudělali zatím, ale oba by to udělám, pojedu do Týna a zítra půjdu zase na kontrolu do Plzně, ne, ne, styl. Jak jsem mluvil to HCP, tak mám pocit, že jsem zkouřený ještě dneska, to jsou to dva dny. Je u Bobby mám, takže si zavolím HCP hezky. A to budu koukat na nějaký filmy asi. A budu jít nohu nahoře a ledovací a obvazovat. Bobby ze mě není taky vůbec nadšený, protože první co se stalo, když jsem se probudil s tou zvrtnutou nohou, ono to nebylo ten den vůbec jako cítit, ne? A jakože to bylo v pohodě. A jenom jsem trošičku kulhal a druhý den jsem na ní nemohl ani došlápnout, ti říkám. Nevím, jestli tam něco zlomeného nebo tak, kámo, nevím, uvidíme na chirurgii. A první co, že jsem si dal kratom a udělal jsem mi nějak špatně a ještě jsem se před babi úplně zeblil, víš co, na koberec, ty vole, to je zase plus. No a no, smajla, ty čuráku. Kratom kupujte na kratomexpert.cz pod slevovým kódem SMILE, dostaneš 10% slevu. Určitě kupuj, protože já s tebou budu mít třeba další kratom. S tebou budeš mít slevu. Já jsem celý to album na SoundCloud, tak se tu jdu teď kouknout, jestli tam je nebo ne, protože jsem četl asi 4 tracky. Zbytek se nenačítal, nevím proč, tak se jdu kouknout, jestli se to třeba načetlo. Zkusím když tak na ten SoundCloud, protože teď jsem koukal, furt jsou tam jenom 4 tracky. Tak se můžete zatím kouknout na 4 tracky s alba a já to tam nějak nahodím prostě. A nebo to uděláme tak, že vole, pro věrný fanoušky, že jsem měl normálně odkaz na úschovnu a stáhněte si to. To je jako už poslední možnost, jak už nevím, že to už nejde ani na SoundCloudu, víš co. Až odpoledne, protože já mi nemám ty tracky, že jo. Tak bych to přiblížil, jak jsem řekl na tom Instagramu, že jsem se porval, tak to je, není to vyvrknutý kotník, je to prostě, dostal jsem kopačku asi a já jsem to ten den vůbec necítil, ono toho vůbec nebylo nic a druhý den mi to nateklo, víš co, úplně, magorino. Jsem nechtěl dát týpko žádný, jako, aby se cítil hustě, víš, že mě trošku jako dal. Tak jsem řekl, že mám vyvrhnutý kotník. Není to tak, no. Když se mě na to ptáte, proč mám vyvrhnutý kotník, tak asi tak. Není vyvrhnutý, on je spíš nakoplej, no. Jak říkám, mám teď hromadu pils a času, takže budu asi hodně aktivní, co se týče tohohle. A to HCP, to fakt jsem byl, fakt se cítím skůřený ještě dneska, kámo. To je nějaká chemka, jak zmrtala, tak to je jedno už. No v píči, zhůl to dobře, si budu dávat míň, no. Doktor mi tentokrát napsal 4 lahvičky Rivotrilu, takže mi napsal víc. Že jsem ho poprosil o to, takže jsem si včera nedal samozřejmě tak 25 mg na jednou, kámo. A zjistil jsem, že to vlastně vůbec nemá jako smysl, že stačí vlastně dát míň, že je to zbytečný plejtvání, kámo. Že mi to stejně jako nedalo žádný dobrý stav, víš co, jsem do toho ještě chlastal, tak jsem to zase tak jako necítil. Cítil, ale jako byl jsem spíš vyplej, víš co, než aby mi to jako nějak dělalo, víš jak takový ty návaly a tak, co dělá občas Rivotril. No, takže nic, no. Takže to budu žrát normálně, vole, nebo jakoby teďkon trošku víc si udělám dovolenou. Jeden feed, nahraju možná ještě nějaký jiný tracky. Doufám, že mi to půjde, že nejsem už moc vymaštěný. Z toho, jak to žeru hodně. Teďkon poslední dobou, ty dva tři. No, takže tak. Když se budu snažit, tak to půjde. Když se budu snažit. To nateklo taky možná jako narkotikům, protože... Narkotikám, nebo jak se to skloňuje.
Protože vole, přece jenom to tolik necítím, veď pak na to došlapuju moc. A vole to nateče, takže musím babi fakt ležet, mít to nahoře a ladovat si to, jen nechci, aby mě vyhodil z práce, chci tam zase co nejdřív přijít, jo. To takže nikdy s mojou bude chtít do práce, ty vole. Vidím skoro úplně normálně, jak mám se tam 4 mg, jsem si dal hned po ránu. A hodně tím, hodně pregobalený, protože mám taky víc. Takže mě to necítím, což je špatně, ale jo. Protože prostě na to nemám zase tolik došlapovat, jenom že stejně co mám dělat, když musím dojít prostě na tu chirurgii, že jo. Jeden týpek píše, že to mohl na YouTube. A celý to album to by vlastně jak šlo. Tak uvidíme, počkejte, ještě už je. Super, tak mám prázdniny v podstatě skoro týdenní od středy do úterý. Na úterý už jdu do práce, 6 dní. 6, 5 dní, to je dobrý. Mít 2-4 sázet a rojčata z Bobby. Už jsem Bobby, stejně. A ve 4 mám mít sázet rojčata, to jsem teda úplně spokojený, kámo, když mám nohu a nemůžu si takhle to jakoby si zahrávat, víš co. Nejradši bych jim měl mé to, ať se leží, vole, ať to, ať v klidu. Protože tak to má být, že jo, ale... To se já dělat nechci být tady za nama kačenka. Řekl jsem si sám ve 4, protože budu spát teďko, jak jsem namrdaný. Jak jsem tady vzal zase HCP pen, tak koukejte.